We wanted to do something different, something that would definitely help people to take a much deeper dive into the various hormonal stages of a woman's life. Chtěli jsme pro vás připravit něco speciálního a něco trošičku jiného, než najdete kdekoliv jinde. Toto je takový velmi specifický úhel pohledu, jak se ponořit do života ženy, co se týká hormonální úrovně. So in these classes, we decided to let ourselves go ahead and talk for 4 to 5, sometimes 6 hours, so that by the time this course is over, one would really feel like they've mastered a lot more about what's going on in the hormonal systems, what you can do about it, and what happens when things are going wrong. A proto jsme v rámci těchto lekcí se ponořili do té hloubky, že o jednom tématu mluvíme 4, 5 nebo 6 hodin, protože je potřeba opravdu ve velké komplexitě a souvislostech pochopit, o co se tady jedná, abyste pochopili, v jaké úrovni nerovnováhy se můžete nacházet a jakým způsobem to napravit na těch základních, na těch nejhlubších úrovních. We recognize that we're busy, and what we recommend is that you do as much as you can take in intellectually, let it sit, and then come back to it. Re-listen, integrate it into your life. Maybe it takes a month to get through, but that's okay, because that's part of the learning process, is letting things come in and then going deeper. Jsme si vědomi toho, že ta délka může být dlouhá a právě proto doporučujeme, abyste si dali čas, tak jak to procházíte. Poslouchejte do té doby, dokud cítíte, že vstřebáváte ty informace, pak si dejte přestávku, klidně se k tomu vracejte a pak si teprve poslechněte další část. A jeden tento seminář vám může trvat třeba měsíc, než ho projdete, ale je to v pořádku, protože tak, jak se k těm informacím budete vracet, vám budou docházet další a další souvislosti. There's no rush because you have access to these classes indefinitely. So you can watch it, you can rewatch it, and then years later, maybe watch it again. You're going to get something different out of it. So give yourself that gift of time and investment, and you're going to see improvements in your life. A protože tyto lekce máte k dispozici do nekonečna, nedali jsme tam žádný časový limit, tak opravdu toho využijte, vracejte se k ním, poslechněte si je třeba 1, 2krát po sobě a pak to nechte třeba několik týdnů, měsíců nebo i let a vraťte se k tomu, protože tak, jak ty témata budete vnímat a vstřebávat znovu a znovu a budou se vám více spojovat s oblastmi vašeho života, na kterých pracujete, tak vás to samo navede a posune. Takže rozhodně doporučujeme nebát se té délky a využít všech těch zdrojů, které jsou vám zde skrze to k dispozici. One of the things that I've noticed when I've watched a lot of videos on hormones is that if you don't go deep enough into the understanding of something, you're actually not really empowered to understand how to use the healthcare strategies. So a lot of times you'll see a video that says to use this herb or this product, but you don't really understand why you would even need that, or what's going on in the background with your whole body to where something like that would work. So in order to really get this broader understanding to help you make better choices in the complicated cases that most of us have, you have to go deeper. And that's why we created this class and we allowed it to be a longer class. Co já jsem sama si vyzkoušela, když jsem se dívala na různá videa, co se týká právě třeba konkrétně hormonální úrovně, je, že velice často dostanete nějakou recepturu, která je vám doporučená, ať už je to bylina nebo tinktura, která má na něco konkrétního působit, ale nemáte dostatek informací o tom, co se děje v pozadí, co se odehrává v rámci celého hormonálního cyklu, co se odehrává v těle, jaké další úrovně je potřeba brát v potaz. A proto jsme právě pro vás připravili tento další seminář, který vám pomůže uvědomit si, co všechno je potřeba zohlednit a jakým způsobem vám toto pochopení doopravdy otevře oči a otevře dveře k přenastavení vašich často velmi komplexních situací, které bohužel nevyřeší často jedna bylina nebo jedna tinktura.